Uteč, uteč. Já, bys kopl nic tebe. Já, kud. Ne? Klasa. Já mu má kopl. Já tak šeši. Jo? Máš kupčo v originále? Kupčo v originále, lepší vás kupčo, co je tam? Nech to v originále kupčo, to je lepší. Jak budeš dělat repliku, tak už to není ono. Tu drobanu dáme? Jo, vzal. Masakr.